Strana 30, cvičení 2, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Pustíme se do úlohy A. Jaký je obsah čtverce, když víme, že obvod čtverce je 12 cm? Mhm. Takže co já mám zjišťovat? Obsah čtverce, obsah značím, jo, Ačko počítám, S čtverce, čili čtverce čtverec, všechny strany stejně dlouhé a obsah to je tohleto. Čili obsah čtverce, když vynásobím sousední strany A krát A, mám vypočítat, ale já vím, že obvod tohoto čtverce, o toho čtverce, rovná se 12 cm. Takže co to je vlastně obvod? To je ten plot kolem dokola. kola. Čili když já si to rozvinu, takže to je jedna stejná část, druhá stejná část, obvod se skládá ze čtyřech stejn... čtverce, ze čtyřech stejně dlouhých stran, tak vím, že tohle to je 12. Taky výpočet, obvod je čtyřikrát to a. Jedno a, druhé a, třetí a, čtvrté a. A je strana. Takže do toho dosadím. Já vím, že 12 rovná se čtyřikrát a. A já si to takhle přehodím. Já vám to napíšu takhle. Čtyřikrát které číslo rovná se 12. Ono je to vidět už tady s tím, že já když těch 12 rozdělím na čtyři stejné části a to je ta strana A, takže A rovná se 12, říkal jsem rozdělím, děleno čtyřmi, A rovná se 3, takže ta jedna strana rovná se 3 Centimetry, ale pozor, to mám jenom část, já mám počítat obsah. Takže obsah rovná se A krát A, S rovná se 3 cm krát 3 cm a to se rovná 9 cm, ale pozor čtverečných. Takže obsah čtverce, u kterého znám obvod 12 cm, se rovná 9 cm čtverečným. Tak, výborně malinko jinak. Zapsaný výpočet, ale my jsme se dostali uh, k ke stejnému řešení. Takže fajn. To byla úloha A. No a na úlohu B se podíváme na dalším videu.